Zdar pozemštění, tady je Jerin a já vás vítám u hry Gunpoint. A o co v této hře jde? No, na začátek bych měl asi říct, že nepočítám úplně s tím, že bych z téhleté hry udělal ještě nějaký video kromě tohodle, protože ona to není úplně příběhovka, myslím si, že to není ani úplně takový, nevím, jestli by to bylo vůbec zábavný si na to dělat nějakou sérii, jestli by se na to vůbec někdo koukal, ale pokud byste o to hodně stáli, tak jsem ochotný nějaký jedno, dvě videa možná z toho udělat, ale myslím si, že to asi nebude úplně potřeba. No, co v této hře budeme dělat? Tak my jsme takovej, ne policajt, ale spíš takový soukromý vočko, který prostě má různý kontrakty musí plnit, no a hustý na něm je. No, my takhle spustíme nějakou náhodnou misi. Tak, hustý na tomhle borci je, že má takový hodně hustý skákací boty. A když vyskočí hodně vysoko, tak se mu nic nestane. Druhá hustá věc, která u něj je, je to, že může hackovat různé věci tady. No, a my vždycky máme nějaký úkol, že se musíme někam dostat, něco hacknout, musíme tady zmlátit stráže, některý stráže nejdou pořádně ani zmlátit. Když vystřelíme na ně, tak za chvíli přijdou polové, no je to takový složitý. No a my si tady vyzkoušíme tohleto kolo, já to tady aspoň... Ne, počkat, to jsem nechtěl. Jakmile ten chlápek projde tady těma dveřma, tak já propadnu úplně dolů. Viděli jste to? Hustý, co? A o to tady jde. Protože my nemáme, no z začátku to tak bylo, ale teďka nemáme přístup ke všemu. Někdy prostě je tam tlačítko a můžeme takhle připojit jakoby dráty k něčemu. A díky tomu se někam dostaneme. Ale někdy to tak není, někdy musíme použít ty strážny, aby nám ty dveře, nebo co já vím, všechno otevřeli. Tohleto, čím prošel, ten motion detektor, a tím kdokoliv, kdo tím projde, tak prostě se spustí signál. A díky tomu já jsem to vlastně mohl k tomu takhle připojit. No a my teďka... Ty, on po mně chtěl vystřelit. Tak, spustil jsem tady, já nevím... jak se to jmenuje, circuit box, díky tomu, když se na to připojíme, nebo já nevím, co s tím ten borec prostě dělá, tak díky tomu můžeme používat nějaký ty okruhy. No a teďka, udělám jednu hustou věc. A to tu. Počkat, tohle to je taky fialový. Ha? Já totiž potřebuji otevřít tyhle ty dveře. Ale jediná věc, která je může otevřít, je tenhle ten detektor, sound detektor. Takže teoreticky já to takhle propojím. Já nemůžu totiž od toho sound detektoru připojit víc věcí, můžu jen jednu. No a teďka, jak se tam vůbec dostat, aby se ten sound detektor spustil? Mně se tady otevřely dveře a tady se mi otevřely dveře. No, musím tam dostat výtah. A výtah můžu ovládat tak, že si tady připojím k tomu detektoru a pošlu tam výtah. Tak. A teďka radši ten výtah odpojíme. Tohle taky radši Aha. On problém je, že tyhle ty dveře se za chvíli vypnou. A to fakt jako docela rychle, takže my budeme muset udělat, projdem, výtah si jede, ale tyhle ty dveře naštěstí zůstávají otevřený. No a teďka my si to připojíme zase sem, ale budeme muset rychle, jo, on se dokáže držet i takhle nahoře. No a dostali jsme se sem, takže úžasný. No a tady hnedka máme úkol, že musíme hacknout tady nějaký počítač. Tak, už jsme ho hackli, super. A teďka budeme muset sjet ještě sem a dostat nějaký data tady z toho terminálu. Tak, tady máme ještě nějaký další circuit. Tak, budeme moc ovládat asi další věci. From blah blah blah, the setup.
Super. No a jak my se odsaď dostaneme? Tady je problém. Je tady nějaký problém vůbec? Tady snad není žádný problém, proč já jsem vůbec tohle... Počkat, tady je fialový... Já se odtud budu muset nějak dostat. No nevadí, nevadí. Jakmile vyjedu nahoru, tak si mi otevřou tady ty dvířka. Což se hodí, teda musím... Ne! Sakra! Jo, prčic, já jsem nevylez. Nevadí, nevadí, nevadí. To ještě. Teďka vylezu. Oh! Tu. On se zabil, debil. On skočil za mnou a zabil se. Ježiš, to je ichtyl. Oh, ano, tak počkat, tak asi bychom měli tuto misi za sebou, to tak vypadá. Ačko jsme dostali, no dobrý. Jasně. No, ale my to nebudeme zdržovat. Pustíme rovnou další misi. Já tady mám nějaký upgrade, ale nemám už co upgradeovat. To je blbé. Shop. Já bych si něco koupil. Koupíme tohle. Tohle. Tohle nepotřebujeme snad. Ale taky koupíme. Gate Crashers. Tak to taky budeme časem potřebovat. No a my tady rovnou spustíme si misi nějakou další. No, zajímá. Momentálně nějak. Ty jo. Tak, jak se tam dostaneme, no? To bude pěkný. Takže, jak to tady propojíme všechno? Tohle to zrušíme, vypínač zrušíme, tohle zrušíme, tohle zrušíme. Tohle zrušíme. Tady od toho vypneme světlo, tady. Aha. Takhle, dveře otevřem, tohle otevřem. Tady vypneme tohleto. No, takže my se budeme muset nějakým způsobem. Jo, a tady je sklo, takže tam bychom se čistě teoreticky mohli též dostat, ale nejdřív musíme jít sem dolů. Takže... Počkat, otevřel... Já jsem si neotevřel tyhle dveře ještě. Nebo nedal otevřít dveře. Aha, já jsem odpojil tady ten. Jak to, že mi to nefachá? Bubas, tyjo, ten dostal nakládačku. Nefachá ti to, co? No pojď, pojď si, borče. Sakra! Bumbát, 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 bumbát. Tak, otevřeli jsme dvířka. Tak, tohle to všechno povypínáme, to tady nepotřebujeme už mít připojený. Tak, to by nám tady akorát dělalo problémy. No a my se teďka potřebujeme dostat sem a zprovoznit tady tohleto žlutý. Ale tady je někdo, kdo by nám mohl dělat problémy. Aha. Jo, tady jsem ten. Bumbát, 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 bumbát. Super. Super, tak tohle dobrý máme. Tak a teďka se juknem. Kam my se to vlastně musíme dostat? My se musíme dostat tady k tomu chlápkovi.
A dostat se potom sem, takže my vyjedeme nahoru. Ještě. Shit. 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 No, pomoc. Japior dole. Čistě teoreticky bych mu tady mohl vypnout světla. To by nebyl úplně špatný nápad. Jak to? Tak počkat, tak to hodíme sem, takhle. Ne, proč to nejde? Že bych to musel na... Jak mu vypnout světla, aby mě neviděl? Ne. Tak světlo mu to nevypne, bohužel, ale on se naštěstí začal chodit do kolečka. Takže on mě naštěstí tady v tom nevidí, takže dobrý. Hackli. Tak a já ho potom sejmu tady z okna, ho vybouchnu. Nebo ho normálně zmlátím. Jejda, sorry kámo. Ježiš, ty jsi vypadnul z okna. No to snad ne. To snad ne. Oh, dobrý. Tohle to hacknem. Máme to hotovo. Oh yeah, vylítnul jsem zase z mapy. Super, no B jsem dostal. Jafně, jafně. Za 8 000! Co mám udělat? Musím se dostat sem. To by nemělo být problém, pokud tady nebudu mít nějaký problémy, a já tady problémy mít určitě budu. Ty, ten polda je úplně vyřízený. Vůbec netuší, co se děje. Bumbát, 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 sorry. Jsem nechtěl, no vlastně chtěl, mně se to totiž strašně líbí vás tady takhle mordovat. Takže tímhletím vypí a odpojíme jim tady všechno ovládání, aby si náhodou nemysleli, že mě tady jako nějak dostanou. Tohleto odpojíme, tohleto odpojíme, tohleto odpojíme, tohleto odpojíme. Otevřem si všechny dveře. Tyhle taky. Tak, máme otevřený všechny dveře, takže spojení můžeme zrušit. Tak teďka nám je už snad nic nezavře. No, a teďka my potřebujeme se dostat sem. Teďka já se juknu, jo, ne, to je tenhle ten nabušený chlapek, on nejde jen tak sundat. Když po něm skočím. Sakra. Japier dole. Sakra. No, dobrý, no tak. Tak jen odpojíme tohleto. Mně se furt nedaří se jich nějak zbavit se tohle. Co tu dělá? Takže teďka máme přístup k zeleným dveřím. A my bychom se ale potřebovali sakra dostat sem. My jsme všechny mohli. Abychom je všechny otevřeli. Takže tyhle. Počkat, ono mi stačí skočit ten sem. Se nemusím ani tady prdět s tím.
Tady ty, a to je všechno v podstatě. Takže... Oh shit. Ježiš, on na mě ten ichtyl tady čumí. Dobrý, otevřel jsem všechny dvířka. Aspoň doufám. Jo. Super, všechny jsou otevřený. A je, počkat, co kdybych já se zbavil tohohle borce? Ne, počkat. Tak, hopla. Rychle. Tak, počkáme, až u toho bude a snad mu to něco udělá. Sorry. Je, to mě mrzí. O, tyjo, to by mě štíplo, kdyby mě sejmula jen tak zásuvka. I zásuvka tě přemohla, jen tak, tyjo, to nemá ani mozek. To by bolelo. To by mě vážně, vážně štíplo. No nevadí. My se potřebujeme dostat sem. Ježiš, to je zapeklité, to je zapeklité. Ne, ne. Tak, to bylo hodně lehké. Teďka se stačí dostat... Už jenom... Sem. Ne, sem. Sem se musíme dostat a tady to pustit a pak konečně... Budeme mít těch 8000 peněz. Sakra. To jsem... Nepromyslel. Nebo spíš, lépe řečeno, jsem si toho nevšiml. Takže... Teďka jakmile... Tím prolítnu, tak se mu zavřou dveře. O, před nosem se ti zavřely dveře. O, to by mě štíplo. Jejda. Jejda. Počkáte, že já ho můžu sejmout? Nebo začít s tím střílet? Tyjo, to je docela hustý. No, to je jedno. Sjedem dolů. Jedem úplně dolů. Nebo ne, sem vlastně. Musíme tady aktivovat tenhle ten fialovej tento nons. Tak, jukneme se. Aha. Studii. Jdeme nahoru, tady si přepneme vypínač, super. Tak, máme otevřený dveře, jo, to bude krásně. To jde nádherně. Tak, tady seberem ten laptop, OK. Tady hacknem kompa. Tak nevím, jestli asi nejsme úplně soukromý vočko. Tak, ještě se juknu, jeď nahoru. Je tady ještě něco, co by se dalo využít? Počkej, já si chci ještě vystřelit z tý... Ježiš, já jsem ho sejmul. Ježiš, já jsem ho sejmul, chudáka. Nevadí, vystřelíme z pistole. Jak to? Ou, tak tohle je hustý, to jsem ještě nezažil, takhle s tou pistolí. Uiii! Žijeme len raz! Hustý. A plus jsem dostal! Skvělý. Power capacity. Jo. Oh shit. Shop. Takže... Kolik máme tisíc? 8700. Můžeme kliknout dveře. O, ano, takže už máme koupeno v podstatě vše. A ono se nám ještě tam něco asi přidá, takže tady máme nějakou misi zdarma. Misi zdarma? Intex, mi to furt přijde jak... To je blbý, že nemůžu proskočit těma oknama. Tyjo. Ježiš, to je vysoká budova. Tyjo. Proboha, a já se musím dostat kam? Počkat, co já mám za úkol?
No. To je jedno, ale co tady je za High Tower? Který? No takže hlavně tyhle ty borce. Tyjo, kdyby ty borci se prostě pozabíjeli navzájem, to by bylo boží. Tak. Sakra. Bumbác, oh, to jsi nečekal. To jsi nečekal, to jsi vážně nečekal. A to by mě bolelo, kdybych něco nečekal a oni mě takhle sejmuli. To... Kdo je to za tento nonce? Pojď. Hej, borče, co seš? Co to je za borce? Ale počkat, tak tady. Sakra, oni mi vylezli k oknu všichni. Tak, teďka jsem tady dle nahoře. Oh shit. Hej, Borče. Borče. Ne, mrtvola, ne. No, počkat, tady nejsem mrtvola. Bumbat, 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 bumbat. Ou, to bolelo. Jen tak z okna na tebe přilítne nějaký prd. Ne. Bumbat, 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 bumbat. Ou je. Tak, tohle to vemem, tohle to hacknem. Tak, to teďka. Co teďka můžeme všechno ovládat? Ne! Shit. Tady se nemůžeme dostat zatím. I když počkat, možná bych to mohl... Ulehčilo by mi to práci. Ale to asi... Aha, já asi... Aha, já jsem myslel, že by to šlo jako použít normálně, bych to stále rozbil to sklo, ale ono to asi takhle jednoduché není. No dobrý, tak to rozstřelil aspoň. Sakra. Sakra. Tyjo, ten agent je nějaký dobrý. No tak ten mě sejme asi už vždycky. Tak jo, dobře. Dobře, dobře. Aha, když oni takhle chodí, tak to nemůžu. Jo, že bys propadnul, kámo. A počkat, to je jenom na mě, kdybych tam chtěl projít. Jak bych se sem tak jakože dostal? No, já nemám přístup v podstatě k ničemu. Počkat, mohl bych jít tudy, tady vyjet a tady by mě zastřelili tyhle ty kreténi. To by bylo fakt super. To teda netuším, jak bych se tam probojoval. Dolů, dolů to nejde. To bych maximálně počkat. Tadyhle dole se můžu dostat tímhletím nouzovým východem. Bumbat, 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 super. Tak, teďka otevřeme tyhle dvířka, ty... 6.
všechny dvířka otevřeme. Ještě mu tam i zhasnem. Tak. Ne. A ještě se juknem. Tady bychom mohli... Ne, tady bychom mohli zasnout. Tady bychom mohli zasnout. Tohle to vypnem. A... Aha. Nevadí. Takže čistě teoreticky... Mě malem zabili moje vlastní dveře. Hustý. Takže jsem to tady všechno pozhasínal. Super, skvělý. Tohle to vypnem, tohle to vypnem. Připojíme tohle tlačítko sem a tohle borce se zbavíme. Padej. Super, úžasné. Úžasné tož. Tak, teďka vyběhneme sem nahoru. No tak co. Tady to jsme... Ježiš, to taky můžu aktivovat vlastně. Tam doskočím. Snad. Čekat, zaměříme. Ne. Tak asi nedoskočím. Sakryš. Padám moc pomalu. No nic. No nic, nevadí. Že tenhle ten prd ovládá tohleto. A já teda... Tyjo, jak já bych se tam dostal? Počkat, ovládá to ještě něco jiného. Tyhle ty dvířka. No a já ty dveře potřebuju, sakra. Jak se tam má sakra dostat? Ty, to je nějaký složitý. To jo. Teď já tam nedoskočím. Jak to mám teda udělat? Sakra. Tohle to nemám aktivovaný ještě. Jasně, aha, je, no jo, že mě to nenapadlo dříve. Tohle to musíme dát sem, tohle to zrušíme. Slyšel to hluk, super. Jo, dobrý. No a teďka... To je taky v prdeli, no. Sakra, do prčic. Já s tím nic neudělám. Mám aktivovaný to žlutý, ale nikde se k tomu nedostanu, protože nemám aktivovaný to zelený. Tadyhle. Ne, hovno, teď já můžu projít tady nahoru, ježiš, já jsem idiot. Nevadí. Ach jo. Kdybych já někdy trošku přemýšlel. Kdy? Vylezem nahoru. Ty se zavřou hodně rychle. Do prčic. Takže já to budu muset udělat jinak. To takhle proženu, takže to bude trvat snad díl. Ne. Tak to bylo to, jak se říká, oprsa vietnamský ženy. Brutál. Takže... Můžeme ovládat zelený. K čemu jsem to potřeboval?
Teď mě tak napadá, že jsem to možná k ničemu nepotřeboval. Že tohle patro je úplně zbytečný. Jaj. Nevadí. Tak se vrátíme zas nahoru. Sakra. Tak. Tam je víc. No, je. Čapior dole. Tak, to bylo nějaký moc hustý. Tak, vylezeme sem. Proč bych se s tím sral, prostě s tím oknem. Ne, takhle. Tady potřebuji vylíst nahoru. Tady nahoru. Tak, a co tady ale? Jak to tady vyřešit? Vyřešit. No, tak počkám, až tyhle ty ichtylové tady se proběhnou. No, budu muset jít těsně za nima. A schovat se tadyhle. Sakra. Prčit. Musím opatrně. Ježiš, nevšimli jste si těla? Není vám to tady nějaký podezřelý? Bumbas, sorry. Brutál. Tak, teďka jsme odemkli toto. A... No. To je přesně ten problém. No. My připojíme kamerku. Tyjo, ten chlápek si mě už nevšímá. A kde je tohleto? Teď bych mohl vyzkoušet hustou věc, že bych tam tajně vlez. To vyzkoušíme. Já nechci tamhle toho chudáčka chlápka mlátit. To je nějaký transvestita tam. Nebudem tady utiskovat transvestity. No, to prostě jenom stojí a nezajímá ho to. Tak ho nebudeme mlátit. Vezem si tady k borcoj. Aha. Tak spadnem, jsem chtěl říct. Nebo já spadnu, vám by se to určitě v pohodě povedlo. Tak. A tady toho borce sejmem teda. Sorry, goodbye. Tak a vyzkoušíme teda... Jo. Co? Tam odletěl. Někam zmiznul ten borec, utek. Shit, jo. No nevadí. Zabili jsme agenta a transvestita utek. Dobrý, gunpoint. Aha. No tak... To jsem nečekal, že dneska tu hru dohraju teda. Dobrý. Super, takže já doufám, že se vám tahleta, no. Nemůžu říct, jestli se vám tahleta hra líbila, ale
spíš jako jestli se vám to video líbilo a pokud byste si tuto hru chtěli zahrát, tak je zajímavá, je zajímavý to hrát. No a já doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa. Pokud ne, tak schoďte v pekle. Zatím čus.